Takže čago, lidi, právě mě jsem skočil kocou do záběru. Au, nežer mě, nežer. No, běž pryč. Promiňte teda teď, co tady proběhlo. A jinak vítám vás u tohoto videa. Toto je teda první video na tomto kanále. A je to teda taková přivítačka. A prostě na tomhle kanále budou různý music videa, mapy, soutěže, normální videa, seriály, no a jak může, prostě tak. Jinak měla jsem několik kanálů, mohli jste mě znát pod jménem LPS Glečer, LPS Kagi nebo LPS Kaginky a ještě tady budu točit s Lucí Kac, jej, kterou určitě každý skoro může znát. No, to je jedno. Teda doufám, že se vám videjka budou líbit a asi tak. A čago!